Tak, zdravím vás, jsem tu zas. Jsem si vymyslel jako úvodní hrubovítku. Max Potion a dneska prohlídneme elektrárnu. A ještě předtím ale nás čeká menší trénování s naším novým parťákem. Protože si to budu potřebovat prostě tenhle díl ukončit na jednom místě. Jinak to budu dělat stokrát. Takže vyměníme si Magnemite za Bellsprouta a jdeme nejdřív trénovat. A nebo na to kašlem a jedeme normálně. Jo, teď se mi bude hodit Exp Share, který dám Magnemitovi, aby dostávat půlku zkušeností ze všech soubojů. Takže ani s ním nemusím bojovat. Ukážu vám to hned. A sledujte, Golbet 183 bodů a Magnemite taky. Takže takhle si hezky vytrénuju a zatím projdeme elektrárnu. Je tady docela dost věcí. Jo, ale teď jsem si vzpomněl, že možná některé ty věci jsou ti Voltorbové. Protek, to už mám. A tak do tebe zkušeností dost, tak se sejmu a teď má Magnemite taky něco. Již mi jde. Hnu se. Elixír. No a nesmím bojovat, protože pak si to budu potřebovat za chvíli. No tak konec konců můžu se vždycky vrátit se uzdravit, že jo. Jste. A tady něco je. Já to věděl, že tu budou i Voltorbové. Nebo ne? Jo, elektrou dokonce. No, tak to bych si měl chytnout možná i. Ne. Šmejde. To je jedno. Stejně vám už Pokémonů dost. Ale moc mi jste mi oslabili Pokémony, budu se muset vrátit potom. Možná. To mi 25 Thunder, jo. Tak to chci určitě a hned to využiju. Ty témka budu používat potom až ke konci, ale... Ale ne, Golbeta ne, Magnemite. Ty opravdu mi psal, kým může naučit Thunder, jo. Tak. To bychom měli. Nemám nějaký repel nebo něco. Jenom na 100 kroků bude odpuzovat Pokémony, ale tak lepší než nic. Zase. Jenom jeden víc už nedám. No, máš štěstí. Asi nechtěl bych ho knockoutovat. Thunderstone taky se hodí, i když já ho nepotřebuju. A je po repelu, sakryš. To bude asi co krok to Pokémon. No a pomalu se blížíme ke konci elektrárny, kde se dovíte, proč jsme sem vůbec šli, kromě toho Magnemite. Je to ještě jeden důvod a ten důvod je přímo tady. Ano, je to legendární Pokémon Zapdos. A my se musíme chytnout, protože je jediný v celé hře. Ale budu to urychlovat, protože jinak by to bylo hodně dlouhý. Protože a za prý a za drý nemám šanci, že ho vůbec chytnu. Teda šanci, nemusím mít šanci, že ho chytnu, protože vím, že buď sejmout, a nebo využiju všechny ultrabaly. No, tak to je dost blbý, ale. No, počkej. No, zkusím ho chytnout už teď. Nebo mi vyrazí partu a já budu v čudu. Vidíte, že má level 50, takže je dost dobrý. Dobrý Blastas. Jo, Devi, klidně si dělej rychlosti a tak, já ti snad chytnu zatím.
Jestli mi sejmeš. Tak se naštu. No tak, už jenom pět. Jo! To bylo něco, to už jsem to nahrával několikrát, že jsem ho vždycky nechyt. A vypotřeboval jsem všechno utrabali. Jo, legendární teď Pokémon. Tak, a můžeme odsaď vypadnout. No, s naším novou posilou, kterou ale já nepoužívám, legendy já nepoužívám. A možná až na Mewtwo. Je čas rozloučit se s pevninou. A ještě předtím nás čeká malý pobíhání po mapce, takže já se mrknu tady do komputeru. Zabdo se ne. A je třeba Farfetchda si vemu a zatím dám Page Gold Beta. Jenom na chvíli. Tak, back, trbal? Ne. Proč asi? Abych konečně někoho naučil fly, když má třetí level, ne? A nemusel běhat jak ten blbec. Takže, za tohle, kam se teďko podíváme, vděčím Tiefovi, že bych na to zapomněl. Takže vrátíme se nejdřív do Pewter City. Jestli zajdeme pro skamenělinu. A já se nemám kud počkat. Jo. Ten Farfetch je taky dobrý, neumíš i flash náhodou se naučit? A škoda. No to když tak naučím Magnemite potom. Tak a teď jsme v tajné části muzea. Jo, Amber, vím, to je tohle. A teď to dostaneme. A pak si to budeme moci oživit. No, v laboratoři na Cinnabar Islandu. Seismiktos, to už umím. Nebo Primeape to umí, takže to nechci. Tak to je první věc. Druhá věc. Opět poděkujeme Tiefovi, který mi to připomněl. Je další témko. Který můžeme dostat. Od holčičky. V Saffron City. Kde jsem vlastně vůbec nebyl v tom baráku. Tak koupím si panenku, protože oni tam přece blokovali raketáci a já už jsem potom to neprohledával, to město znova. Takže ještě sem se mrkneme. A je to tenhle barák, myslím. Jo. No jo, mimikuje všechny lidi. Jo, tak ty mi naučíš mimik, aha, já myslím, že dostanu témko. No tak, může se to hodit, teď. Všichni, jo. No tak, čudink nepřipadá v úvahu. A někdo uměl blbý útoky? To bych mohl dát místo klika taku, co? Jinak tenhle útok, když ho použiju, tak vlastně budu mít ten útok, co použil soupeř předtím, až do konce souboje. A dáme, počkej, ale tebe bych mohl naučit kat, protože to ještě nikdo neumí, takže ne. No ne. Zkusím, jestli můžeš umět kat. Takhle. Mrkneme se. Tady ty budeš umět flash. Tady už máme jeden. No a moc jako těch jsem nerozdělil těch témek. Ale tak... A nemůže, no to je jedno, tak na to zatím kašlu. Tak, to bychom měli tohle všechno asi už. Nebo ještě tady byl jeden barák možná. Tenhle. Jo. Ale tady nic zajímavého asi není. Já tu ten mi poradí, že jí mám dát panenku, to jsme udělali. No, takže asi budeme ještě trénovat, nebo já ho vytrénuju potom. A je na čase opustit pevninu. A v příštím díle vyrazit na moře.
ING, vám ukážu, jak vypadá Thunder. A jsem to urychlil trošku, tak znova. Doufám, že ho to neporazí, i když to není efektivní. Dobrý. Thunder, ukaž tady diváku, ať to vidí, mak nemajte. Hodnej. Takže takhle vypadá Thunder. A ještě tebe doufám porazím. Aspoň na ten další jo, Spark si můžeš naučit, ale to už asi nebudu potřebovat. No, místo Thunder Wave to nepoužívám, tu ty útoky. Ty jsi mě ho porazil. Tak a tady končíme dnešní díl a uvidíme se příště. Čau.